Ahoj. Vítejte u našeho úplně prvního podcastu s názvem Polemizerie, ve kterém budeme spolu polemizovat a probereme naše životní mizérie. Doufáme, že si z nich něco odnesete a budete se bavit. Já jsem Kika. A já jsem Dia. A tématem naší úplně první epizody je Tinder. Takže Dio, jaká je tvoje první otázka nebo téma, které chceš rozebrat? Tak asi bychom mohli rozebrat, co jsme dělali před tím, než jsme si založili Tinder. Tyjo, tak já si začnu první. Já jsem měla 3,5letý vztah, takže jsem neměla ani důvod na Tinder jít. Ale z toho důvodu, že jsem se potom rozešla s tím klukem a začal vlastně covid, což jsem si hledala na internetu, že vlastně navštěvovanost Tinderu hodně se zvýšila v období covidu, což je úplně jasný. Takže jsme tam začali chodit vlastně spolu, že Dio? Já si myslím, že jsme si ho stáhli první ze srandy. Určitě. Asi a jakože, no to celkově bylo celé ze srandy, ale asi jsme to chtěli jenom zkusit, jakože nešli jsme tam podle mě přímo s tím, že jako jdeme si najít přítele. Každopádně, ale já bych chtěla ještě dodat, že vlastně v tu dobu jsem byla zlomená a hledala jsem hodně samu sebe a později to přerostlo v to, že jsem tam ten vztah chtěla najít, ale to se vlastně dozvíte, jak to všechno dopadlo v průběhu této epizody. No já jsem vztah předtím neměla, takže jako taky jsem tam v hloubi duše samozřejmě nějaký hledala, ale myslím si, že ze začátku jsme to brali jako srandu, jakože jsme si tam nějak jako random swipovali a už nevěděli jsme, co se z toho stane, jakože. No, ale pak když už jsme si podle mě začali s někým psát, tak jako obě dvě jsme to nemysleli úplně jako ze srandy. Nemysleli jsme to úplně real. Hlavně několik večerů jsme vlastně přespávali u tebe, Dio, a vlastně jsme spolu swipovali a porovnávali. Nebo když jsme jeli do Prahy, tak jsme si samozřejmě toho využívali, si myslím, neskutečně hodně lidí, že jsme prostě v Praze, že se ti to přepne a prostě vidíš jiný lidi. Přesně, no. Takže asi tak. No, jako, nevím, to je asi tak celý důvod, proč jsme si to vůbec jako tak nějak stahovali. A teď bychom klidně mohli asi navazat na to, co všechno jsme teda objevili. No, objevili jsme teda hodně vynikající objevy. Ale já bych chtěla ještě říct, že asi záleží na věku, v jakém si věku, když jdeš navštívit Tinder. Co si myslíš ty o tom? Jo, tak jako určitě prostě rozdíl, když tam jde nějaký 17letý fracek, prostě tak já nevím, ten tam jde podle mě za hecu většinou, a nebo prostě jak my, jakože si tam zaswipovat, možná si s někým popsat z nudy. A myslím si, že když už tam jdou lidi jako třeba kolem 25 let, tak ty už prostě tam... Myslím si, že chlapci tam hledají stále a furt to jedno, ale myslím si, že někteří tam jdou i z důvodu toho si prostě najít vážný vztah, že jako fakt prostě v okolí nikdo není, tak proč to neskusit? Přesně tak. Já si myslím, že lidi třeba od těch 18 do 20, 25 jsou v tom věku, kdy si jako užívají života a vlastně v tomto věku sami často hledáme sami sebe. A potom 30 a více, když nám je, tak prostě tam už je takovej nátlak toho okolí, že jako měj rodinu, usaď se, měj děti. Takže hodně lidí, co takhle psalo, nebo to se mnou sdílelo, tak v tom pozdějším věku už si tam ty známosti spíš hledali a viděli to vážněji. Zatímco samozřejmě i v tomto věku se nemůžete vyhnout úletům, protože plno lidí toho využívá třeba na služebních cestách, že si takhle s někým jako uletí, no. A to jsou podle mě už takový starý osamělý chlapy jako většinou. Asi jo, nebo spíš jako v manželství, víš, když jdeš na nějakou služebku a prostě jako se to žena nedozví, tak prostě tam stáneš ten Tinder a jedeš. To je pravda. Já teda, co můžu říct sama za sebe, tak já jsem si první stahovala Badučko. A pak až jsme přecházeli na Tinder. Přesně tak. Já jsem teda první měla Tinder.
Já jsem teda vůbec nevěděla ani, jak se to dělá. Myslím, že jsi mi to ukazovala ty s naší kamarádkou Luckou. Tímto zdravíme. Zdravíme Lucku. A potom jsem měla blindr a badučko. No, badučko jsem pak zjistila, že je docela bída, no, tam jsou jako divný lidi, mi přidá. No spíš to badučko mi jako úplně nevyhovovalo. Taky ten systém je taky zvláštní, no. No, na tom blindru to bylo takový jako, tam už byli spíš starší, mi přišlo, nevím, jestli jsi byla někdy. Nebyla. Ale ten Tinder mi teda jako nejvíc takhle tak vyhovoval. Takže to bylo jako nejlepší, asi tak. Jinak, koho si teda objevila, Dio, na Tinderu? No, já bych jako začala. Nevím, jestli je to úplně po pořadě, jak se to stalo upřímně, ale potkala jsem tam jednoho nejmenovaného chlapce. A předtím ještě ho potkala moje kamarádka a jakože nějak si psali a vím, že myslím, že byly i venku a ona si jakože asi si docela psávali, no a já jsem ho tam potkala taky a asi jsem ho swipela taky nějak, to už si nějak nevybavuju úplně. No a začali jsme si taky psát a bylo to třeba těsně před mýma narozeninama a pak jsme se asi nějak jako viděli jsme se jednou, šli jsme ven a jako bylo to asi nějaký, nevím, zajiskření možná bych to nazvala. Asi úplně ne. Asi jsem si v té době myslela, že to je ono. Tak jsem ho pozvala na svou oslavu, která byla asi o týden později. Jo. Mimochodem, já jsem tam byla taky. Jo. No, prostě jsem tam pozvala člověka, kterého jsem znala dohromady asi týden. Doteď toho lituju. My jsme si to plně užívali, plnými doušky celý večer. Jako užít jsem se to užila, tu oslavu, to než dál, kdyby tam nebyl on, užila bych si to možná i víc. Já si taky myslím, ale byla to jedna z dobrých zkušeností, co jsme zažili. To je pravda. No, každopádně tady chlapec to na mě asi, nevím, jestli zahrál úmyslně nebo omylem, ale myslela jsem si, že to jako někam povedem, jakože někam jako do vztahu. A on jakože to tak furt nějak jako fikaně oddaloval a já jsem byla prostě ještě mladá, tak jsem to asi neodhalila. A tak když to zkrátím, tak jsme se prostě vídali půl roku a já už jako jsem si myslela, že za půl roku už jako člověk pozná, jestli s někým chce chodit nebo ne. No očividně ne, tak jsem to pak prostě náhle ukončila, že už mě tohle tahání za nos nebaví. A asi nevím, za jak dlouho potom, asi nevím, třeba za... Pár měsíců si myslím. Já si myslím taky, že tak 1-2 měsíce potom jsme byli s kamarádama v klubu, v Olomouci a zmiňovaný chlapec se tam objevil. Jak pamatuju si to matně, nebudu lhát. Já si to pamatuju moc dobře, chtěli jsme ho úplně prostě rozjebat. Já jsem jako jenom spatřila a to je poslední, co jsem udělala, protože přede mě se postavili moji kamarádi a úplně moc zakázali jako se ke mně vůbec přiblížit. Takže to a pak jsem celý večer dostávala smutné storíčka a fotky. Já chci ještě dodat, že on celou dobu vlastně asi nejspíš za toho půl roku, co jste se vídali, což je docela fakt dlouhá doba, můžu říct, tak asi zjistil, o co přišel, takže on vlastně využil té situace a i možná našeho podnapilého stavu a chtěl prostě si s ní hrozně povídat a že tam je s kamarádama, že je hrozně sám, ale jako prostě nepochopila jsem to celý vůbec. No hlavně mě už prostě v té době bylo jako, že těžce jedno, takže jsem ho tak nějak jako odpalkovala i sama na svůj popud, jakože. No a pak prostě toho očividně litoval a pak vlastně jsem zjistila, že asi nepochopil, jako, že to prostě skončilo a proč to skončilo, tak jsme si to jako vyříkali a tím už to teda definitivně skončilo. Takže nebuďte naivní. Přesně tak. A pokud prostě s váma kluk do 14 dnů chodit nechce, tak to nemá cenu.
Podle mě je to ale taky divný, že prostě z toho člověka to vycítíš, ale my jsme všichni vlastně nějak viděli, že to někam vede, protože on k tobě jezdil, jako pravidelně se ti jako věnoval, fakt jako docela dlouhou dobu, protože úlet jako trvá třeba týden, max měsíc, ale půl roku, jako mazec. No hlavně jako fakt se mi věnoval na takové úrovni, že jsme si každý den psali, jakože a psali jsme si fakt jakože ráno dobré ráno, večer dobrou noc, mezi tím, co prostě děláš a jako to už prostě člověka vede k tomu, že to v podstatě jako byl vztah, akorát jsme tomu nedali tu nálepku a on tomu teda dal nálepku kamarádi s chemií. Tak to už mě asi dodělalo, bych to tak řekla. Takže to byla jedna z mých mála zkušeností. No a moje zkušenosti, první bych chtěla zmínit nejmenovaného chlapce nebo kluka, který se vlastně do mě nezamiloval. Nějak jsem to vlastně vycítila už ze začátku z těch zpráv. Byl hodně egoistický, fakt jako hrozně moc. A měl rád jenom party a sebe a chytal své úlovky. Bohužel já jsem byla jeden z těch úlovků. Jeden z mnoha, protože mi řekl hned první nebo druhý venek, že měl 30 holek. A já mám tu čest být ta první, jako 31. A koneční stádium asi bylo takový, mimochodem teda bylo mu kolem 27. Bydlel s mámou, protože se rozešel z dlouhodobého vztahu. Takže bydlel s mámou a se ségrou. Skončilo to tím, že si vzal přede mnou na party Ečko, což je jako když asi někoho miluješ. My jsme se v tu dobu pohádali a on měl být úplně v jiném klubu. Ale přišla mi náhodou zpráva, že teda přišel na tu samou party jako já. Říkám, ty jo, tak jako má asi ten zájem, jako chce to slepit, jako bude to dobrý. No tak Kristý, ty jsi jako úplně naivní. Takže si tam vzal to Ečko, měl barvu trička takovou tu hnědou, světle hnědou nebo šedou, kde na tom jde vidět všechno, když se spotíš prostě. Takže on měl během půl hodiny totálně batikovaný tričko, můžu říct. Můžu potvrdit? Funěl jak prase, no prostě úplně totální humus. A tím to vlastně skončilo, no, nějak před Vánocema, myslím. Teďka nedávno jsem ještě ozval, že je v nemocnici. Mimochodem já studuju vyšší odbornou školu, takže jsem sestřička. A psal mi, že je jako v nemocnici, jako jestli třeba se za něm nestavím. Tak jsem mu jasně napsala, že ne, že mám momentálně vztah a že jsem šťastně zadaná, jako. No jo, no. To je druhá věc, že jako ty kluci z minulosti se jako stále připomínají. Můžu říct, že i ten můj první případ, jako ještě do mé maturitní zkoušky, kdy už jsme se třeba rok určitě neviděli, tak se ještě připomenul, jako. To připomínání můžu potvrdit, protože nejenom u tohohle kluka, o kterým jsem mluvila, tak je i spousta kluků. Mimochodem někdo mi prostě hacknul účet na Instagramu, takže jsem si musela založit novej. A plno těch kluků z toho Tinderu, i když ví, že už mám teďka vztah, tak si mě našlo a do dneška mě sledujou a dávají ty srdíčka na ty fotky, jakože ahoj, já jsem stále tady. Přesně, no. Přesně tak. No, a jestli mám mít jako další příhodu, tak asi bych tady přidala člověka, kterého jsem potkala asi hned ze začátku na Tinderu. Potkala jsem ho s tím, že jako, nevím, měl tam takový fotky, jakože ze zadu, jakože moc mu do obličeje vidět nebylo. Ale i tak jsem to prostě swipela. No a matchli jsme se a jako zjistila jsem, že je ze Slovenska. No a... Tady směju jenom, protože my jsme si teda připravovali nějaké osnovy, ale konkrétně nevíme, o koho jde, takže my s Diou víme přímo, o koho jde, protože se bavíme tak asi zhruba 5 let. 5 let se bavíme. My přímo navzájem prostě víme,
kdo to je, ale jenom jsme si neřekli, o kom budeme mluvit. No, tak jako zmiňovaný chlapec to podal tak, hned jako na poprvé, že se nebrání vůbec vážnému vztahu, tak moje srdíčko zaplesalo, takže jsme si jako samozřejmě začali psát a jako on byl celý o tom, že klidně přijede nebo jako se můžeme někde sjet jako na prostředku cesty a zabukujeme si hotel a jako úplně to bude labužo. No, mě bylo tak jako možná ještě ani na 18. Teď netuším, no, kolem 17, no, nějak tak. No. Takže moje maminka by mě určitě nepustila někam ty vole do Zlína na hotel. Ještě za někým úplně cizím. Takže to nepřipadalo v úvahu. Ale tak kdyby to bylo tohle, tak ještě jako dobrý, tak to samozřejmě si můžeme vysvětlit. Ale měl akorát takovou jedinou vadu a to, že byl jakože docela, nevím, jak to mám říct slušně, že by prostě trtkal furt jak králík asi. Mhm. Tak bych to pojmenovala asi možná. Takže po mně vyžadovala neustále jako nahé fotky, s čím to já samozřejmě jako neposílám, nebo maximálně ve vztahu a ani to jako neděláme. Takže to jako úplně nebylo nic pro mě. Jako neříkám, že jsem si nikdy žádnou sama pro sebe třeba nevyfotila, ale jako že bych to chtěla sdílet cizímu člověku, se říct nedám. A jako takovým způsobem, jakým on to po mně vyžadoval, tak to bylo nechutný teda. Ještě chci dodat k těm nahým fotkám. My jsme jedni z těch asi, můžu říct, mála holek, co máme fakt svoje zásady. A přes ty prostě nejede vlak. A to se většině klukům právě jako nelíbilo. Takže proto asi s náma jako nás poslali do Pápalandu. Asi jako proto, no. Ale jako samozřejmě jsem to slušně vysvětlila, že to prostě nedělám a že to dělat nebudu. Tak dobré, tak jsme se chvilku nebavili a za měsíc to přišlo znovu prostě, jako úplně z ničeho nic, jakože neudržovali jsme žádný kontakt, on to prostě zase zkusil tak, že jako do toho vztahu by prostě šel a úplně zase sladký řeči a pak prostě to zase sklouzlo k tomu, že chce prostě jenom posílat ty fotky, takže mně jako došlo, že mu jde asi úplně jenom o to jedno. Takže jsem ho radši blokla všude a už je mi to jedno. Takže se pustíme do dalšího mého hrozně dobrýho úlovku. Ne, dělám si srandu. Je to kluk, který se do mě zamiloval, ale fakt totálně moc. Až tak, že mě vystolkoval. Zjistil, kde bydlím. A normálně si jako píšete, vedete konverzaci, že hele, dneska jdu do práce prostě. Budu tam až do 8 do večera, jako vůbec se mi nechce. A vůbec tě nemůže napadnout prostě, že ten kluk tě vystolkuje a čeká tě v autě před barákem. A já jsem tenkrát šla se svým kamarádem ze základky z práce domů a ten kluk v tom autě mě viděl s jiným klukem. A já jsem si ještě říkala, tyjo, on stál totiž tak blbě. On stál jako kdyby, víš, kde bydlím vlastně na tom chodníku, v té zatáčce, přímo na tom chodníku prostě. Jo, on nemohl někde zaparkovat jako na nějaké místo. A tak říkám, jako to tam stojí jako za ichtylka. A teďka slyším, jak někdo prostě úplně jako nastartoval ten motor a rychle odjel pryč. Jak nás prostě viděl. Říkám, tyjo, to je prostě divný. Tak jsem přišla domů. A hovor, jako co to mělo znamenat? S kým jsi jako byla? Jako já tady se do tebe zamiluju, přijedu, koupím ti kytku jako a ty jako tady si s někým chodíš jako za mýma zádama. Podotýkám, že jsme spolu vůbec nechodili jako. Takže úplně mazec. Pak se teda jako vrátil zpátky, dal mi tu kytku, že se omluvil jako. No ale prostě hrůza. Byl to takový, mimochodem jsme ho taky potkali v olomouckém klubu. A on je takový hrozně dotěrnej. A úplně ahoj Kristy a to a chtěl se hrozně objímat a to. To je takový ten typ, co úplně prostě je utěrnej, takový prostě úplně jako ne můj typ. A někdo, víš, o kom mluvím?
tuším, že vím, ale už si vůbec nepamatuju, jak vypadal jako v obličeji. No, já si to teda moc dobře pamatuju a prostě jsme to skončili, protože moji kamarádi taky se mě zastali na té party. Prostě ho vyhodili pryč z klubu, no. Byl nechutný, no. Byl, no, bohužel. No, jak jsem se bavila o tom, že bych nikdy za někým přece nejela do cizího města. Tak dobrý den, je to tady. Tak samozřejmě s věkem jsem to vychytala. Mojí mamince jsem lhala do očí. Že spí u mě, prosím, ano. Jo, že spím u Kristýnky a jela jsem třeba do Zlína, třeba do Rožnova pod Radhoštěm. Kokos. No, tak jako ve Zlíně musím říct, krásný chlapec, krásně se s ním povídalo, krásný večer, krásný hotel, ale tím to skončilo. Takže samozřejmě jsem od toho čekala víc, ale tak úplně mě to nezaskočilo, protože už to bylo ke konci Tinder kariéry, takže už jsem byla taková, jako že mě to ani nepřekvapilo. Jsme byli obrněný. No, takzvaně obrněný. Takže tak, no. A Rožnov pod Radhoštěm, no, nevím, jestli se o tom mám bavit. Tady je toho chlapce máme pojmenovaného pod přezdívkou s jíždím kolama. Takže je to samozřejmě kvůli písničce od Kalina. Opět se to odehrálo na diskotéce. Ano, já jsem prostě jako dobré, tančili jsme. A prostě z ničeho nic tam taky objevil typeček prostě s bejskou, tak jako takový zajímavý typ, tak jsme se nějak přitančili do toho kruhu s nima. Ale byl pěkný, jako. Jo, byl jako pěkný. Asi jsem ho zaujil mula natolik, že si mě vytáhl jako ven, že si popovídáme. Až někam do parku, já jsem jí volala, kde je, že chceme jít domů. A ona, já jsem v parku. A chcelo. No, dokonce. No, ne, my jsme seděli opodál toho klubu na zemi někde. A tak jsme se jako bavili a já říkám, mi volala právě Kika, říkám, tak hele, jako já už pojedu domů prostě. Tak můžeme si na sebe dát nějaký kontakt. No a v tu chvíli jsme zjistili, že už jsme si psali, prostě už třeba, já nevím, půl roku předtím, akorát prostě asi jsme si napsali, že 10 zpráv a tím to skončilo, asi jsem byla nudná očividně. No na té party asi moc ne. No na té party už asi ne, no, ale říkal mi, že by mi vůbec netypoval, že jsem to teda já, jako. No já už jsem byla úplně ztracená, bo tam měla asi jenom jednu fotku na tom Instagramu. Ale to je to, že ten člověk vlastně působí úplně jinak, když si píšete a úplně jinak, když se sejdete, protože na kolik terán jsme došli, můžeme obě dvě potvrdit, že vlastně se vystoupila z toho vlaku nebo z toho autobusu nebo z toho auta prostě a už si ho viděla a úplně si tam necítila tu energii. Tu ránu se chtěla otočit a jít prostě domů, jakože to tam není. A viděla si, že tě čeká třeba hodinka, 2 hodinky utrpení. Přesně, no, to se mi stalo taky dostkrát. No, abych to dokončila, tak samozřejmě jsem teda jela za ním. Tam jsem zjistila, že nespím u něj, ale u jeho babičky s ním. Takže dokážete si představit ten komoušský bytík. No nevím, nějak jsem to přežila, můj šálek kavy to nebylo, odjela jsem domů a už jsme se nikdy neviděli, ani jsme si nepsali. Ale taky se o to pokoušel, ne, si myslím. No, on moc ne právě. Já vím, že jakože, jestli totiž vždycky představuji, že když už se teda s někým vyspím, takže aspoň mi druhý den může napsat třeba ahoj. No, to se nestalo. A já jsem mu tam akorát pak musela napsat zprávu, jestli jsem si u něho nenechala naušnici, protože jsem fakt ztratila naušnici a nevěděla jsem kde. Bylo to určitě u něho, ale neměli ji tam, no, takže... Radši, aby tě už neviděl, no. Ale tak to je jedno, jako o nic jsem nepřišla, byla to bída. Já mám další příběh, kdy jsem byla na Blindru, nebylo to z Tinderu, protože mi bylo nějak 16, 17. Tyjo, já vůbec nevím. Možná i 15. No,
Asi jo, protože jsem si chtěla psát jenom v 15 s lidma. Já jsem tam teda nevyhledávala nějaký ten kontakt, ale hledala jsem si tam vyloženě kamarády, což někdo, taky nějací osamělí lidé třeba chodí na tyto seznamky, ale tak většinou jsem se setkala s velmi osamělými lidmi, kteří chtěli nějaký pohlavní styk. No bohužel, nebo bohu dík, tady toto je taková lehčí historka, kdy teda v 15 jsme si psali na tom Blindru. Kluk byl až z Liberce. A řekl, hele, tak já jakože za tebou přijedu, nemám s tím problém, jako mamka mi dá peníze na ten vlak, já přijedu. Říkám, jo, tak ok, tak jako potkáme se, ty, já už ani nevím, kde jsme se potkali. On byl tady někde ubytovaný, jo, kousek od mýho baráku, no. Tak jsme se tam jakože setkali a šli jsme se prostě projít, tak různě po městě. Teďka mi začal říkat, že jako bydlí sám v 15 nebo v 16 letech, jo. A že jako mamka se našla přítele a že ho úplně jakože nechcou, takže mamka mu platí nájem. A on už jako vydělával nějak asi se základkou, protože v 15, když jsme šli na střední, v 15 jsem byla v 9. třídě, ne? No, nějak tak. No a tak on teda jako vylezlo z něho toto. Potom mi říká, no a já jsem měl mývalou a když jsem byl hodně unavený z práce, dal jsem si pár pivek, tak ona na mě vlezla a nestihla jako slíst. A já mám dítě. A jako chtěl bych s tebou chodit, no. A já jakože, No a tenkrát mamka měla přítele a měli jsme někam jet, myslím do kina nebo něco prostě podniknout. A tak já jsem se vymluvila na to, že jako promiň, no já jako už půjdu domů. Mimochodem bylo fakt odpoledne, třeba jako 4 hodiny odpoledne, mohli jsme spolu klidně třeba do 8 být, že? Nebo jako takhle, že bych jako s něma nejela. Ale říkám, hele, já musím jít domů. Tak jsem šla domů a mamka jako s tím přítelem se ptají, jako když přijelaš z Liberce, tak ať jede s náma. Říkám, ne, to je dobrý, no. On byl hrozně unavený, víš, té cesty a to, tak už se potom neozvala, už ani nevím, jak se jmenuje upřímně, což je to dlouho. Některé lidi nejsou podstatně, aby jsme si zapamatovávali jméno. Já si myslím, že on už si nepamatuje ani to tvoje upřímně. Přesně tak. Ale byl to úlet jako brutální. Mám s ním teda fotku na Snapchatu do dneška. A to je tak všechno. A zůstal jenom v mé paměti. A co ty? No, já už tady mám pak pár takových těch nepříjemných chvilek, jak jsme říkali. Že vystoupíte z toho vlaku a je to hnedka jasný, že to prostě... Nefíluješ. Že to prostě bude možná kamarád jenom. Určitě. Tak měla jsem takovou asi slabou chvíli, nebo jako můžu říct, že psali jsme si s tím člověkem, se mi dobře psalo a jsem si s ním jako dlouho volala, jako jenom jakože hlas jsem slyšela, neviděla jsem obličej. A jako jo, povídalo se mi s ním dobře, tak jsem si řekla, že jako se teda vydám opět já na cestu. Vidíte, kde je ta chyba? Já jsem se vždycky vydala na cestu. Já jsem vždycky to udělala tak, že pro mě musel přijet. Teda párkrát jsem jela do Uherského Hradiště. Jo, byl asi do Uherského Hradiště jsem jela 2krát. Jinak vždycky pro mě museli přijet autíčkem. No, to nebudeme rozebírat. Radši ne. Tak jsem se vydala do Brna a na tom nástupišti jsem hledala ale úplně někoho jiného a on stál přímo přede mnou. A jo. Aha. Dobrý den. Tak jsem se asi, že za 2 hodiny vytočila a jela jsem domů teda. No, můžu říct, že už jsme si toho pak moc nepopsali. Pak jsem ovšem měla situaci, to jsem teda taky jela, ale do Olomouce, tak to je jako takové, jakože půl hoďka cestičky, tak to nevadí, no a tak našla jsem si tam kamaráda vlastně. Máš ty účtenky z těch vlaků? Ne. Kolik jsi za to utratila, za tyhle randička? Ne. Nebudu to počítat, vole. To je jedno, jak jsem jako taky samozřejmě vystoupila, dívala jsem se zhruba ve své výšce 1,60 m, až jsem se podívala do 1,50 m, tak jsem objevila svůj úlovek. A zjistila jsem, že
že trošku kecal, no, že je vyšší. A to nevadí, jako byl to v klidu týpeček, prostě jako pokecat jsme si pokecali. Akorát jsem pak zjistila, že jako je starší než já. A to bych jako samozřejmě neřekla, ale tak jako nebudu tady urážet prostě nízký kluky, že jo. To jako výška je mi celkem jako jedno, jenom mě to překvapilo prostě. To spíš záleží, co máš jako v hlavě, no ale i tohle bohužel nevyšlo. Jako nebyla to úplně, že bída, ale prostě vzhledově jako jsme si úplně nesedli asi v tom, co očekáváme, jsme si asi taky úplně nesedli. Nebyl připravený jako pracovat nebo tak. Nicméně to zmiňuji proto, že jsem pak začala pracovat pro nejmenovanou společnost, která rozváží jídlo. Dojela jsem do té jedné restaurace a on tam stál za tou přepážkou. Tak to bylo velice trapné. Už vím, o kom mluvíš teďka, tou poslední větou mi to potvrdila. Dala jsem mu jednu jedinou pusu, hele, nebudu vám lhat. Ale pak mě vyzvedával můj nejlepší kamarád, nynější přítel a tomu jsem mu dala taky, takže to byla taká kamarádka. Mě jsi dala taky kolikrát, no. No, asi tak, já jsem taká rozdavačná, očividně. Já mám tady dopisovačky se super vojákem, což jako moje oblíbená skupina vždycky cílila nějak na vojáky. To je pravda. Nejvíc si pamatuju na 2. S jedním jsem si psala od mých 14 až vlastně, dá se říct, doteď, než jsem poznala mého přítele, s kterým jsem teďka. A píšeme si fakt hrozně dlouho. A je to zvláštní. Poznali jsme se na Blindru a nikdy v životě jsme se neviděli. Ale přitom víme o sobě, dá se, jako ne úplně všechno, ale víme o sobě hrozně moc věcí. Takže vlastně tak 6-7 let jsme si jako tak psali a nikdy jsme se neviděli, protože měli jet zrovna na misi, když jsme domlouvali, buď to byl covid, nebo to byla mise v Africe, takže vždycky do toho něco vlezlo a teď má taky přítelkyně a je šťastný, takže mu držím palce. Ale každopádně druhý voják, s kterým jsem se setkala, byli jsme xkrát venku, bylo to taky v Olomouci teda, takže jelikož jsme tam studovali, takže pro mě nikdo jezdit nemusel, ale setkali jsme se vždycky někde jako na námku nebo někde a byl hrozně fajn. Jako byl i pohlednej, hrozně hodnej, šli jsme na kafe, sedli jsme si, prostě bylo jaro, léto, takže jsme si sedli na náměstí a kecali jsme. Ale prostě tam taky nic nebylo. Jako ta energie, to jiskření, jako nebylo tam vůbec nic. Takže on sice je chtěl, jakože se vždycky mě objímal dlouhou dobu na zastávce, projela jedna tramvaj. Říkám, už mi ujela ta tramvaj a to on jako to nevadí, počkáš na jinou. No ale pusu jsem mu nedala, protože jsem to pak nějak stopla. Že mě nějak prostě jako, mě to nebavilo, no. A to se stává docela často. Máš ještě nějaký příběh? Jo, ještě tady mám, když už jsem byla asi fakt jakože opravdu zoufalá. To už jsme jako tak podle mě měli Tinder minimálně rok. A prostě to bylo furt to stejné dokola. Buď to chtělo jenom jednu věc, nebo si tě to namotalo, pak už ti to nikdy nenapsalo, nebo jste se viděli, myslela si, že z toho něco bude, nikdy z toho nic nebylo. Prostě furt ten stejný příběh jako dokola. Nebo si tě zablokoval z ničeho nic. Jo, no, tak o tom chci teď mluvit. Pardon. No, když na to můžu tak pěkně navázat, tak už prostě jako furt prostě mě to jako nedalo. Říkám, tak prostě existují ty příběhy, kde ty lidi se na tom Tinderu prostě potkali, tak mi neříkají, že tam jako nikdo není. Ale špatná generace lidí ovšem. No nicméně jsem tam vyswipovala prostě jednoho kluka, tak jakože už jsem jako fakt, já už jsem za začátku neměla vůbec žádný očekávání, říkám, je jasné. Tak jsem si napsala asi pár zpráv a on, že přijede. A já, že by změna? No, tak jako přijel a akorát to už jsem se zase musela vymlouvat, že jdu ven úplně s někým jiným, protože přijížděl v takový noční hodiny, kdyby mě už asi rodiče taky úplně nepustili s cizím člověkem ven. Myslím třeba kolem jako 10, jo, jakože
už mi bylo 18, takže jakože to, ale samozřejmě chtěli vědět, kam jdu, jo. No jo, ale taky jako vstávají do práce, nebo ty jdeš do školy a je to takový prostě jako blbý, no. Přesně, ale tak lásce nezabraníte, víte co prostě. Jo, toto byla láska na první pohled. Ne, jako fakt byla. Jakože z mojej strany určitě. Jo. Jako byl fakt krásný kluk. Jakože vysoký, krásný, svalnatý kluk. A já, jo, super věc. Pojď sem, zůstaň tu. Ne, asi už mě nikdy neopouštějí. No, naštěstí jsem to udělala fikaně na první schůzce, takže že mezi námi nic nebylo, takže jsem pak dostala zprávu, že teda se uvidíme ještě jednou, protože takhle to nemůže přece nechat. Tak v duchu jsem si úplně říkala, zahrála jsi to dobře, zahrála jsi to. No, tak jsme se viděli asi ještě jednou. No a pak jsem dostala totální blokovačku, všude si mě smazal, přestal mě sledovat, jako nic, tak samozřejmě jsem byla trošku mírně zoufalá, uznávám. No ale bylo to, podotýkám, jako z ničeho nic, že ti napsal prostě dobrou noc, zlatíčko, ráno si napíšem a ráno nikdy nebyl k dohledání. Jo, prostě zmizel z povrchu zemského. Chvilku jsem se myslela, že umřel, jo? Protože dělal thajský box. Víte co, pravděpodobnost tam byla. No, neumřel. Tak jakože psali jsme si jenom na jedné platformě, tak jsem to zkusila na jiné. Připadala jsem si už pak trošku zoufale. Tak jsem ty zprávy asi, že za 3 dny zase smazal, on si abyste ani nepřečetli, jako jsem si tím jistá. No, tak jsem to nechala být, jako bylo mi to líto, ale tím, že jsme se viděli, že 2krát, tak jsem to ještě tak jako neprožívala. No a pán se za půl roku zjevil znova. Normálně z ničeho nic. Přišla žádost, přišla zpráva, lajkl mi fotku. No jo, někdo zmizel ze života, tak se mu hodila. No. Evidentně. No, očividně. Tak pro mě to bylo úplně super zpráva. Protože taky jako kvalitní setkání to bylo, takže jsem si říkala, však dobré, však já už jsem úplně bezcitná, však já tam půjdu a nic, jako normálka. Tvé city se opět probudily. Zjistila jsem, že jsem hodně citlivá. Jo, až tak, že mě čekala, když jsem šla z práce a trošku si pobrečela na ramínku, ale jak? Ale to nebylo hned po té schůzce, podotýkám. To bylo zase, jak jsem dostala zase ignor, jakože zase mě přestala sledovat, zase všecko. Tak to už jakože už jsem to trošku psychicky nezvládla. Nicméně musím říct, že se vrací stále. Tohle se ve vlnách opakuje, takže nejsem si jistá, jestli má přítelkyně nebo co tady kurva jde. Ale jinak gratuluju jeho přítelkyni, no, má fakt dobrého chlapa. Gratuluju. Já tady mám asi úplně poslední příběh, který se neodehrával na těchto platformách, které zmiňujeme. Odehrával se na jedné nejmenované, na doporučení jedné spolužačky ze střední, s kterou mimochodem jsme moc nevycházeli úplně. Takže mi to přišlo divný, že mi ho prostě tam přidala, hele, tak zkus mu napsat a to. Úplně fakt pohlednej kluk. Hrozně zlatý, takovej ten úplně husband materiál. Že prostě, mimochodem fitnessák, to taky bych vám mohla vyprávět tady x trilion storyček o fitnessácích, ale bohužel tolik času nemáme. No a co chceš dodat? Můžu potvrdit, byl hodně vysoký a hodně svalnatý. Jo. Byl. Ale byl prostě hrozně hodnej, hrozně rozumnej, s lepším člověkem jsem se na sociálních sítích nesetkala, můžu říct. Je to vlastně nejlepší z mých úlovků. Fakt jako husband materiál, vařil všechno, uklízel. No jo, jenže pár věcí tam mezi náma proběhlo a vlastně bylo to v období maturity, když já se prostě učím, tak přesto nejede vlak a on se chtěl furt vídat, ať po škole, prostě měli jsme třeba 9 hodin, jo. Když přijedeš domů vlakem, je 5:30 večer, než se naučíš, píšeš jako zkoušky, přípravu k maturitě,
tak prostě já nervy, promiň, nemůžeme se vídat. A teď už tam bylo takový to, tak já s tebou budu jezdit aspoň tramvají jako na ten vlakáč, že co spolu vidíme aspoň chvilku. A to mě jako dokázalo to, jako asi to myslí vážně, že potom jsem dostala covid. A bylo tam ještě víc věcí. Z mojí strany to asi vnímám jako chybu. Tydio. Já ne, no. Jakože bylo to moje prostě užívací období, kdy jsem chodila na party, využívala toho, že u něho můžu přespat. On na mě čekal doma, já jsem nepřišla. A byl to takový prostě ve špatný čas na špatným místě, jak se říká. No každopádně jsem chytla potom covid začátkem ledna. Mimochodem jsme spolu byli i na Silvestra, kdy zrušil vlastně kalbičku s kamarádama na horách, což už mi taky něco jako dokazovalo. Bohužel jsem chytla teda covid a on mi zavolal, když jsem měla 40 horečky, bylo mi špatně, potřebovala jsem podporu. Zvedla jsem ten telefon, říkám ahoj, co potřebuješ? A on, no víš, já ti chci říct, já už nic necítím. Říkám, jak jako necítíš? A on, no už mezi náma nic není. Takže jako byla jsem z toho mírně v prdeli. Mírně. Ale potom mě to hned přešlo, protože na našem maturitním covidovém večírku v nejmenované hospůdce, v nejmenovaném podniku, jsem se od té spolužačky dozvěděla, že vlastně ona dala na výběr mu ze 3 našich spolužaček. A on si vybral zrovna mě. Takže já jsem měla tu poctu vlastně si s ním něco začít a spadnout zase na drštičku, no. Takže tak. No a já už bych to asi jenom ukončila tím, že kdybyste se náhodou po těch všech našich zklamáních normální člověk prostě už by prohlásil, že bude lesba, tak to na Tinderu stojí tak na piču. Pardon. Stojí, protože Dianko, ty si potkala na diskotéce jednu? Na diskotéce jsem jich potkala hodně, ale tady jde spíš o to, že holky na Tinderu prostě chápu, že jako to asi je jako jiná mentalita mezi holkama, jako jasné. Ale jako potkala jsem tam třeba ze 2 slečny. A jakože psát jsme si psali, ale prostě, já nevím, možná jsem ještě nebyla lesba na takové úrovni, že bych s nima chtěla něco mít. Ale prostě to bylo takový o ničem jako za mě. Nevím, jako jestli to tak vnímá ještě někdo jiný, ale to byla jako konverzace s kamarádkou, víte co. Jako ani potom jako možná to bylo čistě tady těma 2 slečnama, jo. Ale naživo prostě mezi námi jako vůbec jako nic jsem tam jako necítila úplně. Jako nemůžu říct, že jsem nikdy k žádné holce nic necítila, to jako není zase pravda. Na tom Tinderu to bylo takový o ničem, no. Hlavně jsem asi swipela tak 50 prostě holek a z toho mě swipely zpátky ty 2 možná, tak no. To nás taky zajímá, jaký máte zkušenosti vy, jak už s klukama, tak i s holkama. Jestli máte samozřejmě nějaké dobré zkušenosti, což jsem taky četla. Toto jsou prostě jenom holé naše zkušenosti a u ostatních lidí, kolika ti lidem se tam podařilo si najít manžela a manželku, mají spolu děti, takže opravdu asi něco ty aplikace přináší, ale jak už jsem říkala, asi fakt v nějakém daném věku. Nám to přineslo čistě zklamání, zlomené srdce, rozdupané pocity, ale vzešly s nám z toho 2 šťastné vztahy a teď jsme zadané. Přesně tak a hlavně chci dodat, že mě to dodalo obrovskou sílu v tom, co chci hledat, koho chci a koho prostě nechci, co je ten red flag a čemu se vyvarovat, vlastně to, že to na tom klukovi poznáš, že tady je něco špatně, jako. To je pravda. Že se prostě nedáš jenom tak, jako. To je pravda. Prostě už jako tušíme, co od kluka máme očekávat a co když očekáváme, tak se má stát. Mimochodem, přesně tak, jako souhlasím. Ale je velmi důležitý, když jdete s někým na randíčko z Tinderu,
nebo ať z jakékoliv jiné aplikace, tak vždycky, když to nechcete říct rodičům, kteří by vám to samozřejmě třeba zakázali, když nejste plnoletí, nebo je to pozdě večer, jak třeba Udy. Nebuďte jak já. Tak. Ale my jsme dělali hrozně dobře to, že ty jsi mi vždycky poslala třeba, sdíleli jsme spolu polohy, takže jsme vždycky věděli, kde ta druhá je. A taky jsme si vždycky napsali, hele, dneska mám spát třeba u tebe, jdu s tímto klukem, tak se jmenuje, takhle má vypadat, kdybych se náhodou jako ztratila, jo, takže to. Takže aspoň to s někým sdílet a dbát na svoji bezpečnost. To především v dnešní době určitě, no. Jako, nevím, asi jsem měla hodně velký štěstí s tím mým výletováním. No já taky si myslím, že i jako u mě takhle jako. Jo. Ale taky to samozřejmě tak být nemohlo, že jo? Nebo nemuselo. Samozřejmě. Jako správně s nikým nesedat do auta, s nikým nechodit z diskotéky hned domů. Prostě dávat na sebe pozor. A když jdete na nějaký takový rande, samozřejmě, když toho kluka znáte díl a jste se jako viděli, nebo jste si spolu aspoň volali, tak jako asi ještě dobrý. Ale když ho jako fakt neznáš a hned jdeš k němu domů spát nebo prostě se dáš s ním do auta, tak prostě ten člověk přes ty sociální sítě nemusí být ten, za koho se vydává. Jako jo. A těch případů je taky hrozně moc. Takže říkáme s Diou, že jsme měli neskutečný štěstí. Že jsme takhle jako narazili na nějaký hajzlíky, ale nic se nám nestalo a vlastně jsme vždycky o sobě navzájem věděli, kam jako jdeme. Jako hajzlici to byli, ale nikdy na takový, že by nás někdo zabil nebo unesl, takže dobré. Tak jsme tady a natáčíme tento podcast, takže... Takže asi v klidu, hele. Mě zajímá, jestli by ses na Tinder vrátila někdy. Teďka máme vztah, obě dvě, ale v budoucnu. Tak víš co, já bych možná první obepsala ty starý bulovky. Co stále za to, víš, jako hele, brány jsou zpátky otevřený, už jsme se viděli, nic se nám nestalo špatný, to nebylo tak... Může jít do Zlína nebo do Brna. Nebo tak jenom, no, to je jedno. Ne, asi, hele, jako upřímně, jako nemůžu asi říct, jestli bych se dostala do té situace, že prostě bych se fakt jako nudila, tak teď už jako aspoň vím, co tam prostě mám čekat, víš co, jako tak možná jakože ze srandy, ale asi bych tam už znovu jako vztah žádnej nehledala. Těžko fakt říct, protože jako nějak v budoucnosti zatím nevidím, že bych byla sama. No, já s tím úplně souhlasím, jako z nudy bych tam určitě šla, taky bych věděla, co mě čeká a zároveň bych tolikrát už ani nechodila ven. S těma lidma, protože co si budem, když pracuješ nebo seš na výšce a tak, nemáš prostě tolik toho času. A chtěla bych prostě víc důkazů, víc psaní a víc toho, že má zájem. Nejenom hele, někam pojedeme, toto dáme kino, kavčo, jakože hrozně tě miluju. Tak prostě už by to jako nebylo, že? No zároveň se taky myslím, že není hnedka úplně nejlepší, když druhá zpráva prostě je vezmeš si mě nebo miluju tě, víš co, jako to taky jako nefunguje úplně. S tím to máme velmi dobré zkušenosti. A já tady... Jako někteří na to jdou prostě a taky to není úplně jako nejlepší varianta, jo? Jo, ale tak já tady mám takový deníček, který jsem dostala ke 20. narozeninám s úlovkama, jsou tady četíčky, který budu citovat. Takže první četík je: není tvůj táta náhodou terorista? Že se mu podařila udělat taková bomba. Upřímně, už jako se ani nepamatuju, komu z nás to třeba přišlo tohle. Ale prostě jakože cením kluky, kteří mají odvahu poslat tyhle aspoň vtipný prostě zprávy. Jako fakt to prolomí led, to nežne. To zase. Další je: být tebou, dávám si tady pozor. Je to tu samej úchyl. Ale jestli chceš, můžeš se jít schovat ke mně do postele. Víte co, a teď jako prostě já bych se naivně předtím řekla, že ten je vtipnej, to bude určitě super. Ale přitom z kontextu z tvé zprávy je úplně jasné, že po vás chce jenom čistě a tu jednu jedinou věc. Přesně tak, mně jednou přišla zpráva: a to kdy mi ho přijdeš vykouřit? A já jsem napsala: nejspíš v příštím životě. No jo,
Ze života, no. Tady, vezmeš si ma. Píšu ano, ty jsi zlatko moje, přidej si mě na WhatsAppe. Teďka napsal svoje číslo a dodal láska, milujem tě. No, tak to je to, o čem jsem mluvila, že jo? Hej, dáme 69, odepsala jsem, až se naučí zdravit. To je takový jakože výchovný docela. No jo. Pak tady hodně lidí mi psali, jestli jsem Ukrajinka, že vypadám hrozně podobně Ukrajinkám. Tak jsme si z toho docela dělali srandu. No. Jo, škoda, že neumím rusky. Mohla bych toho využít. Prostě masakr. Ahoj, bydlím kousek od místa, kde bydlíš. Nechtěla by se spotkat? Ahojky, klidně můžeme. A nemáš kamarádky? My jsme 4. Stačí 3 kamarádky. No, to je tak, když prostě jenom jeden z kamarádů se stáhne Tinder. No jo. Tak. Ty máš nějaký četíčky nebo něco, co bys chtěla tady přečíst? Já nevím, já tam asi mám něco málo, ale nevím, něco z toho už asi určitě zaznělo. Já mám tady potom ještě pár příběhů, asi poslední 3, a tím bychom zakončili tuhle epizodu od jedné slečny, která to píše na veřejné sítě. Máme jí souhlas a moc jí tím děkuju. A Dio, můžeš teda? Tak našla jsem tady pár. Tady toho člověka už jsme zmiňovali. Tady asi to bylo v nějakém kontextu, že jste se psali o tom, že už se přes tebe přinesl a asi si našel někoho jiného. Tak jste si o tom psali a chlapec ti napsal. Jasný, když napíšu o sex, je to znamení, že to nevyšlo? tak asi tak, jakoby. Prostě ty zadní vratka tam jakože... Vždycky jsou, no. Vždycky tam byly, no. Toto už tady zaznělo. To jsem, myslím, dostala já tady tuhle zprávu a přišel mi gif prostě chlapce na bílém koni. A pod tím je zpráva. Ahoj, tak jsem tady. Tvůj princ na bílém koni. A já jsem mu poslala prostě gif prostě nějakého chlapa, co jakož dává pěstičku a napsala jsem mu ahoj, to jsi to dal na čas. Tak to je takový, jakože fakt jsem čekala na toho prince na bílém koni, no. Tady mám pak jakože jednu zprávu, když prostě Kika slušně odmítla určitého člověka s tím, že prostě asi zájem tam nebude. Tak je to hodně sprostý, tak já ty sprostý slova se pokusím vynechat. Ale tady je, najednou máš čas odepsat, tlusťoško. Jak jí napíšu pravdu, najednou komunikuje. Vysmáté smajlíkem. Můžeš být i mladá a hubená, i stará a hubená. Co zežereš doma? Paštiky? Jak se můžeš nestydět před klukem vysléct? Se divím, že ti rodiče tolerují, že ti je 19 a máš špekatou pí. A nemá ani kozy. Špekata bez koz. Jak budeš vypadat za 5 let, ty sile? Nic, měj se, pá. Hrůza. Tak můžu říct, že tomu klukovi bylo určitě přes 25 let. Mhm. A prostě nezvládl odmítnutí, nebudu se vyjadřovat. Trošku komplexno. A jedno, no. A tady je zpráva. Neznáme se od někud. A my jsme, jedna z nás asi odepsala z Kamasy. Kluk napsal z Olomouce. Tak jsme napsali, že to je možná. A on, no ale že mi připomínáš moji budoucí přítelkyni. Tak i něco pěkného, jako. Mhm. No tady je asi první zpráva od jedné z nás, myslím si, že to bude od tebe, Kiki. První je to, povrchní je to, máš pravdu. Taky nemá cenu si někoho hledat na sílu na základě vzhledu, protože se ten člověk spálí a odradí už úplně, ale děkuji moc. Kluk napsal, ty seš tak hot, že se o tebe budu chválit klidně celou noc. Jo, to přišlo mně. A Kika mu napsala, aby si do rána neuhořel. Takže to je z mojej strany asi všechno. Tak, já tady mám teďka od té holčiny 3 příběhy. Šli spolu ven. Kluk, který přijel autobusem, který jel asi 20 minut a stál 25 korun. Na konci rande se zeptal, jestli mu kámoška koupí lístek na zpáteční cestu a ještě svačinu v Lidlu. Prý při své výšce potřebuje víc jíst. Známe? Jo, to taky známe, no. Další.
Šli jsme na víno. Pořád mluvil o tom, kolik má peněz, jaké má auto, jaký má biznis a tak dále. Pak se začal posmívat postiženým lidem a dělal na to vtipky. Mám ráda černý humor, ale tohle bylo fakt stupidní a vůbec se to nehodilo. U placení před číšníkem řekl, že si to zaplatím sama. Haha. Pak říká, že to byl vtip. Za břicho jsem se nepopadala. Hodil mě domů a na konci říká, tak snad mi dáš aspoň pusu, ne? Třešinka na závěr je, že ho asi za půl roku zavřeli za zpronevěru peněz. Ups. Upsinky. Poslední je, byli jsme s pár kamarády v hospodě. Jeden se mi líbil, takže jsme kecali a pak mě šel doprovodit domů. Teda první šel ještě na kebab, koupil 2. Říkala jsem si, haha, asi pro mě, to je od něho hezké romantika. Šli jsme parkem, najednou se ke mně něžně naklonil, já už pomalu nastavovala ústa a najednou vrazil mi do ruk oba kebaby a řekl, podrž mi to, jdu chcát. Pusa nebyla. Kebab nebyl, kluk nebyl taky. To je také pěkné, jakože ještě docela. Jako mazec, no. No nic, tak asi už to ukončíme. Tak vám moc děkujeme za to, že jste si poslechli náš úplně první podcast. Nejspíše ho rozdělíme na 2 poloviny, protože už to má hodinu. Takže se s vámi loučíme, mějte se krásně a jestli se vám to líbilo, dejte like, sdílejte, dejte nějaký pěkný komentář a těšíme se na komenty o vašich zkušenostech na Tinderu, ať už jsou dobré nebo špatné. No a hlavně nechoďte s cizíma lidma do auta ani na rande. Dávejte na sebe pozor. Tak jo, ahoj. Ahoj.